Senát České republiky navštívili žáci ze základní školy generála Klapálka a ze škol z partnerských měst německého Hennigsdorfu a polské Šrody. I v tom spočívá spolupráce mezi městy, výměnné pobyty studentů, seznamování se s odlišnou kulturou, kamarádství. Tak dobrý den, já vás vítám v Českém senátu, parlamentu České republiky. Kde senát sídlí, kam sahá jeho historie a čím se konkrétně zabývá, to vše se dozvěděli žáci již při prohlídce prostor Valdštejnského paláce. Nahlédli i do hlavní jednací místnosti dnešního senátu, a to do bývalé konírny. Albrecht z Valdštejna byl totiž velikým milovníkem koní a místnost pro ně byla v celém paláci téměř nejluxusnější. Starosta Kralup nad Vltavou a senátor Petr Holeček přijal žáky po prohlídce v takzvaném zeleném salonku k diskuzi, při které se ho mohli zeptat na vše ohledně senátu či města Kralup nad Vltavou. My jsme se s ním bavili například o evropských zákonech. Někomu to připadá, že nás ta Evropa nebo ten Brusel trochu dusí, ale tomu tak není. Ty zákony v podstatě pak platí ve všech státech Unie a třeba pro naše vývozce nebo i pro dovoz zboží jednodušší, když postupují podle zákonů, které mají nějakou normu v Evropské unii. Senát je trvalou ústavní institucí a senátoři jsou voleni na 6 let, přičemž každé 2 roky se 1/3 z nich obměňuje. Senát tak nemůže být rozpuštěn. Senát České republiky sídlí v Praze na Malé Straně ve 3 palácích, Malém Firstimberském, Kolovratském a Valdštejnském. I tuto Valdštejnskou zahradu nechal senát v minulosti opravit. A čím zaujal Senát České republiky mladé lidi ze 3 různých zemí? Tak nejvíc v tomhle senátu se mi líbila asi ta hlavní část, ten hlavní sál, kde se pořádají veškerá jednání, protože mi přišla zajímavá ta kultura a ty stropy zajímavé. Všechno. Všechno je to tady nádherný, nic takového jsem ještě nikdy neviděla, fakt báječný. I really like the gardens because I really like this architecture, what you can see here.